večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Zase mě trošku zaujal bulvár. Je to teda pár týdnů. Začali nenápadně chodit známí a říkali, jak se máme s Ivankou a jestli všechno dobrý a tak. A byli takový divní všichni, teda z těch, co se ptali. Až se ukázalo, že zase, to byly asi oblíbený Bauer Media, inzerovali svoji lež, na tom to stojí, oni si něco vymysleli a pak to inzerujou v televizích a tak, že prej asi uvažujeme o umělém oplodnění. Proto s náma všichni mluvili tak jako o stýchavě, jak se máme a co děláme a co budeme dělat třeba za 9 měsíců a tak. A my jsme říkali, my umělé oplodnění? Já mám prostě nás 4 syny, že jo? Další se hlásej a... Já oplodním pohledem. Teda oplodnil jsem kdysi pohledem. No, ale... tak jsme potom s Ivankou doma mluvili, jak je to napadlo. A tak jsme potom pátrali a oni psali, že nějaká ta pracovnice toho bulváru, zřejmě výrazně pidlovoká, jí viděla v nemocnici. Tak Ivanka nebyla v nemocnici asi půl roku nebo tři čtvrtě roku, čili to nebyla Ivanka, koho viděla ta pidlovoká pracovnice bulváru. Ale nás napadlo, jak napadne tuhle tu pidlovokou, že tam je kvůli umělému oplodnění. Ta mohla být s kolenem, se zažívacíma potížema. Nebo měla pihu tajhle. Nebo ona hned jde na to, že to je asi umělé oplodnění. No ale vysvětlilo se to nedávno, když napsali, že má Ivanka vrásky jak 60 letá. Tak jsme pochopili, že oni nejen nevidějí, ale oni nevědí, která Ivanka je. Ivanka je krásná, to si pamatujeme. Prosím vás, tady se v té zemi řeší blbosti ústavní soudy a tyhle ty kraviny s odpuštěním. Málo kdo ví, jaký problémy jsou třeba speciálně na Karlovarsku s kozama. Tohle je autentický materiál, který je z Karlovarského kraje. A dávejte pozor, co se tam děje. Doteďka jsem o tom neměl potuchy. Karlovarský kraj přišel s nápadem využít kozy pro údržbu travnatých ploch. Jenže kozy živé sekačky, které zaměstnával Karlovarský kraj pro spásání trávy, utíkaly a nežrali plevel. To je z oficiálních materiálů. Zvířata dostala k dispozici pozemek o rozloze přibližně 1 hektaru mezi budovami krajského úřadu a knihovnou. S výkony koz ale nebyla spokojenost. Mlsná zvířata odmítala žrát plevel a z vyhrazeného pozemku utíkala. Úřad je proto vyměnil za ukázněné ovce, a ty své povinnosti plní výborně. Z pastvy neutíkají a se zaměstnanci kraje dokonce lépe komunikují. Říká mluvčí kraje. To si vůbec neumím představit. Ale pozor, ovce jsou proti aktivním kozám z Loňska klidnější, neničí oplocení a neutíkají. Tohle je úplná perla. Dokonce si natolik zvykli na zaměstnance krajského úřadu, kteří je kontrolují a nosí jim vodu, že je poznají na dálku. Čekají na ně u plotu a vítají je bečením. Takže podobně dneska už postupují další úřady. Například pražský magistrát si pronajímá od soukromých zemědělců stáda, která bylo možné spatřit v Prokopském údolí či Divoké Šárce a podobně trávu spásali i ovce na Praze 11. Prosím vás, čili když se vám u baráku objeví kozy, tak máte blbý vedení. Když tam budou ovce, tak máte kliku. Tak, to by bylo pro dnešek. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta a je mi ctí a potěšením, že jim je světoznámá režisérka Agnieszka Holland. Paní Agnieszka Holland, světoznámá režisérka s řadou významných ocenění.
několikrát nominace na Oscara a v současné době uvádějící taky film Česko, nebo lepře řečeno Polsko, Slovensko, Český. No tak nebudeme se hádat, jako Janošík, to byl tam první. Janošík, pravdivá historie. Pravdivá historie. Myslím si, hned jsem si říkal, že to může být docela problematický, protože Janošík je vlastně slovenský hrdina, ale známý i v Polsku, že jo? Mhm. U vás ve filmu hraje Čech. No jo. A nevím, jak vnímají vás jako režisérku, jestli jako polskou, českou, nebo československo-polskou. Ale říkal jsem si, že to může být trošku vachrlatý. Projevilo se to nějak? Četla jsem něco v tisku, jo. Jo? Mm-hmm. Nezdálo se jim to? Ne, já myslím, že oni jsou rádi, ale nevím kdo. Nevíte kdo? Mm-hmm. Na druhou stranu málo kdo možná ví, že vy jste studovala vlastně filmovou akademii u nás, jo? Na FAMU, ano. A jak to vzniklo, že jste studovala v Česku, v Československu? Protože Praha je krásné město. Jo. Tak. Polsko v téhle době nebylo příliš příjemná zem. A měli jste krásnou novou českou vlnu, takže mě to velmi přitahovalo. No ale ono to šlo, vy jste teda byla jako zahraniční studentka tý filmové? Já jsem byla jako zahraniční studentka, ale byla jsem jako soukromně. Měla jsem jako takové zvláštní povolení od jedné paní na ministerstvě kultury, kterou pak vyhodili v Polsku. No a moje maminka mi platila, jako dávala nějaké peníze. Aha. Jako s turistickým připlátkem. Takže velice brzo už jsme žádné peníze neměli, protože maminku vyhodili za z práce. Takže to bylo takové, jako to byla martyrologie, no. No, ale přitom, vy jste tady studovala, ale pak jste se hned angažovala zase politicky, že jo, tady. No jo, to byla taková doba, to bylo 68. rok a pak byl 69. a 70. a já jsem si to všechno jako zažila. No ne zažila, ale vy jste dokonce tady byla obviněna nebo souzená, že jo? Souzená, ano, obviněná, souzená, odsouzená. Odsouzená dokonce, aha. Ale podmínečně jenom, nebo jak to no bylo? No to je milý, to jo. Jo. A co jste provedla, že jste byla souzená? Já jsem násilím se pokoušela rozvrácet světový systém komunistické soupravy nebo něco takového, já už se tak přesně nepamatuji, ale pak jsem dostala nějaké písmo rehabilitační, tak v 91. roce, ale spletli si tam moje jméno, takže... To není tak platný. No nevím, jestli to je platný, no. No, ale vy jste vystudovala tady, pak jste šla do Polska, tam jste pracovala jako asistentka u režiséra Vajdy, že jo? Zanusiho a Vajda, ano, trošičku taky, a pak jsem mu psala scénáře. A on byl zase můj producent. Takže, byl váš producent. Jo. No a pak jste pracovala ve Francii, jestli se nepletu, že jo? Pak jsem pracovala v Německu. V Německu? Ve Francii, v Anglii, ve Spojených státech. Ve Spojených státech učíte ještě dneska, že jo? Ne, nemám tam jako trvalé zaměstnání. Občas učívám ve všech zemích. Ve všech zemích. No a tak když vy jste takový vzácný člověk, co vlastně dělal film v tolika zemích, mohla byste to nějak srovnat třeba, jaký je rozdíl mezi tím točit film ve Francii, v Polsku a v Americe? Jak bych vám to řekla? On je taky asi rozdíl kdy, že jo? No ne, peníze jsou jiné. Peníze ty rozpočty jsou jiné a ano. To, kolik vám platí, je taky jiné. Štáby jsou trochu jiné. V Polsku jsou třeba štáby šíleně talentované, ale nepříliš dobře organizované. Aha. A v Americe jsou výborně organizované a taky jsou talentované. A taky jsou talentované. Mm-hmm. No a tady, když jste dělala třeba Janošíka? Tak... Janošíka jsme měli Slováky, Poláky, Čechy. Měli jsme jednu Američanku jako herečku, je tady v Jevišti dneska. Ano, pak koho jsme ještě měli? Měli jsme nějakého Maďara jednoho, ale ten se nepřizná na Slovensku, že je Maďar. No, protože víte, to, že máme Čecha, Janošika, já myslím, že to jde. To jsem si řekla přednedávnem, co bych udělala, kdyby to byl Maďar, to bych už asi, to by asi nešlo, pokud co byste způsobila celý Evropě. Ale na druhou stranu, u Janošíka bylo zajímavé ještě, že jste měli 7 let přestávku, nebo jak dlouho, že? No jo, to jsme si řekli s panem Birmanem, s kterým jsem začala, že to prostě je taková příjemnost a taková krása točit ten film v těch slovenských horách, že to nemůžeme takhle udělat najednou. Najednou, že si to chcete užít na díl. Ano, ano. No ale to může být problém, že se vám změní trošku herci, nebo stloustnou, nebo kostýmy, nebo... Ne, protože on podepsal takovou smlouvu s těmi herci, že oni nesmějí stárnout během 10 let. Nesmějí stárnout. A ještě mě řekněte, když vy pamatujete období České nové vlny a velkých polských filmů a tak dále, moc se taky film vyvinul, že jo, za posledních 20 let. Jak se na to tak koukáte, na ten vývoj filmu? Víte, já si myslím, že film se vyvinul technicky určitě. Mm. Třeba tam je spousta takových počítačových triků, které nebyly a technicky taky to vypadá jinak. Ano. Ale pokud jde o to jako obsahovou a hlavně stylistickou, jazykovou a duševní stránku, tak já bych řekla, že se spíš zvinul.
Jo, zavinul. Mm-hmm. Zavinul teda, jo. Ano. Mm-hmm. Že je to všechno jako plošší a víc jednotváré a lidi jsou trošku v linii a mají strach z toho, aby prostě se vydali na nějakou dobrodružnou cestu během promítání toho filmu. Tak oni to chtějí mít to všechno takhle zabedněné. Zabedněné a zjednodušené. Mm-hmm. Jo. No a co říkáte třeba televizím, tak vy jste pracovala taky pro televize, že? Nebo pracujete? No paradoxně v Americe televize je zajímavější teď než kino, podle mě. Jo. Aspoň ta nejlepší televize, třeba HBO, pro které já jsem dělala několik věcí, film teda. A v čem jsou lepší? Jsou odvážnější, jsou odvážnější i obsahově, i stylisticky. Ty témata, které je zajímají, jsou mnohem takové jako hlubší a riskantnější, společenský nebo politický. A může se taky obsazovat herce, které nejsou jako z té špičkové listiny. A můžete si tam prostě, ta řeč, kterou oni používají jako narrace a způsob vyprávění a scénáře, jsou mnohem originálnější. A myslíte si, že to je tím, že tam není taková investice velká? Jo, určitě to je to. A taky, že ten box office se může jiným způsobem počítat. A to HBO teda přišlo s takovým zvláštním jako zvláštním způsobem financování, že lidi si jako předkupují to nevím, ano, jak se tomu říká, abonmánu. Takže oni nemusí mít u každého programu reklamu teda vůbec nemají skoro a nemusí mít maximální návštěvnost, maximální sledovanost. Takže oni si to mohou takhle uložit, že jejich v podstatě to, co je jejich hodnota, to je, že jsou jiní jako ostatní. A že když někdo se abonuje, tak bude mít tam velmi pestrou paletu velmi zajímavých filmů. Ale podobným účelem by měla dělat veřejná televize. Veřejná televize. Já s váma souhlasím, ano. Ano. Já nevím, proč nedělají, ale nevím, třeba v Čechách jo, ale třeba váš program jo, ale jo. Taky nevím, ale... Já jsem tak zdvořila. Ale v Polsku... Já to neznám, já jsem tady prvníkrát. V Polsku ruší dokonce ty poplatky, nebo tam jsou... V Polsku to je strašné, prosím vás, nezačínejme o Polsku a televizi, protože to je ta skutečná jako politická batalia, tam to oni úplně jako skutečně zkazili, ty politikové různých orientací. A myslím si, že jsou vinni a zodpovědní před společností a před národem a budoucností, protože lidi jsou dneska blbější kvůli něm, než by mohli být. No ono je to pro politiky ale výhodný, když jsou lidi blbější. Ano, to taky protože říkal jeden. Protože se jim přiblížejí trošku. Ano. No. Ještě se mě zdá zajímavý, že i vlastně Janošíka jste dělala společně se svojí dcerou, že jo? Mm-hmm. Kašu Adamik, ale i myslím nějaký televizní seriál, ne? Nebo něco? Ano, dělali jsme spolu právě politický televizní seriál v Polsku spolu s mojí dcerou a s mojí sestrou, která je taky režisérka. Se sestrou dokonce. Ano. A to obdivuju trošku, protože tam často bývá i v dobrých rodinách se lidi pohádají právě, když jde o umělecký projekt nebo o vkus. To je zajímavý, že si tak dobře rozumíte vlastně tři dámy. Ano, to je zajímavé. Mě to taky diví, jo. Mm-hmm. No, jinak se hádáme třeba jako ve soukromí, a když pracujete, tak najednou máme tou jednou vizi. Jo. Opravdu? Mm-hmm. A kdo tam tak dominuje, jako když třeba jde o nějaký zásadní rozhodnutí? No, lidi si myslí, že já. Já si taky ale, myslím. Ale ne. Není to tak? Ne. A kdo teda? To vám neřeknu, to prostě to... Ne. Ta druhá osoba by myslela, že to... No, dcera, pochopitelně. No. Dcera, že? No. Prosím vás, to si neodpustím. Janošík, vaše představa o něm, tak jak si myslím, ženská představa z hlediska toho zbojnictví, protože to zbojnictví to je věc trošku abstraktní, že? Co to je zbojní. Jakou vy jste o tom měla představu? No, já jsem si představila, že to je dost obyčejné, že v téhle době to bylo něco takového, jako dneska dealovat s drogama, nebo třeba, nevím, co ještě můžete dělat takového zajímavého. To mě teď tak výsledek, kde začala k mě vůbec nic nenapadat. No ne, ale tak jako něco obyčejného, jako ale mimo zákon. No ano, mimo zákon a taky... Víte, on je old love, to znamená, on je jako mimo právo, ale zároveň všichni kolem ho akceptují. Ano. To byla ta zvláštnost těch zbůjníků v téhle zemi, v téhle době, že jste dělali něco, co zákon jako odsouzoval a tresty za to byly šíleně kruté, ale na druhé straně ta vesnice, nebo ta krčma, nebo ten šinkyř, oni vás podporovali. Byli jste jistým způsobem takovým prodloužením jejich snůctí, žádostí, nebo... Ale nebylo to tak tři dny, jak to bylo představené, myslím si teda podle toho, co jsem četla, co jsem
co jsem myslela, že to nebylo takové jako tři dny, jako marxistický tři dny, jako v těch pojednáních Janošika v těch 50. 60. letech, že to byla spíš taková takový jediný možný způsob života pro mladého člověka, který se nevmístěval do toho všednodenního, nudného a pracného života, usilovného života. Usilovného života. No a četl jsem někde, že tam je hodně milostných scén. No jo. To ráda točíte? No víte, točit to ani ne, ale koukám se na to docela tak ráda. Anežka Holan! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Vondráček. Petr Vondráček, moderátor, muzikant. Ten by nemohl hrát Janošíka? Klidně. Klidně, že jo? Ale už jsme to udělali. Už je to hotový. Ve dvojice možná. To asi nebude. No, tak je to věc jednání, když si seženete producenta, kdo to zafinancuje, tak proč by se to nenatočilo? Ale... Sedm let. Počkáme sedm let? Takhle, přestaňte stárnout pro případ, že by se to točilo. No, žádný problém. Ale mě zaujalo, že vy jste vlastně původně vůbec jaksi neinklinoval k tomu hrát, nebo jste taky herec, jsem zapomněl říct, hrajete, moderujete, zpíváte, ale že vlastně jste dělal zkoušky na ekonomickou školu a chtěl jste být teda ekonom? To je pravda. V 94. roce, kdy jsem odmaturoval, tak se ten obor ekonomie zdál velice perspektivní, chtěl jsem to něco seriózního. To bylo perspektivní. Je pořád, tenkrát to bylo úžasný, jakože ta ekonomika, kuponová privatizace, tak to mě bavilo. No to bylo ještě, bavilo, no, to byla super ekonomika tenkrát. Navíc můj strýc, taky Petr Vondráček, tak pracoval na ministerstvu jako vládní rada. Všichni on věděl, jak to lítá. Staral se o proexportní politiku a tak dál. A vás to teda jistilo? Mě to jako bavilo, říkal jsem si, budeš chytrej někde nějaký manažer. V kravatě, v kanceláři, no, to seriózní byste byl, povolání. No. A vy jste chtěl takhle seriózní povolání? Takhle jsem chtěl seriózní. Jo. A proč jste to jako nedotáhl, nebo co se přihodilo? Tak já jsem udělal přijímací zkoušky na Vysokou školu ekonomickou, na mezinárodní obchod, protože mým snem bylo být kulturním ataše třeba na Novém Zélandu. To bylo, prosím, to byla moje představa. A jste jel takhle konkrétní, jo? Takhle. Na tom Zélandu to není honička, jako kulturní daleko. Ataše. To je něco, ale jako v tom karlovarském kraji s těma ovcema. Slyšel jsem, s ovcema bych si taky dokázal. Tak je, jo. Jako, to je v pohodě. No, Nový Zéland, ano, to mě bavilo, že to je tak daleko. Nicméně chtěl jsem hlavně skoubit příjemný koníčka, muziku, kulturu tedy. A v té době už jste hrál jako? To už jste v té době jo, to už dávno. Já od dětství jsem jako s muzikou a s Elvisem a s rock'n'rollem. A vy jste hlavně na rock'n'roll? Hlavně na rock'n'roll, no. Jo. A pak jsem žal tu ekonomku, abych udělal radost rodičům, abych udělal seriózní povolání a tak dál. Protože málo kdo vám doporučí, ať už herec nebo zpěvák, abyste to dělal. To vám nedoporučí. To asi nikdo, no. Takže jsem byl na ekonomce, tam jsem se 5 let plácal, 3x jsem byl vyhozen, 3x jsem dělal přijímací zkoušky. A kde jste se tam zadrhnul, jako, nebo na čem? Třeba na statistice. Statistika? Nebo na demografii. Jo, nebo a demografie taky nešla? Demografie, tak tam bylo podmínkou získání kreditu a získání zápočtu, tak bylo podmínkou, že člověk odevzdá jakousi práci, jakousi analýzu, která měla mít nějaký 20 stránek, ano. A na to já jsem nebyl. A holkám jsem nechtěl říkat, aby to za mě udělali. Takže místo toho, abych čekal hodinovou frontu do počítačové učebny, vytvářel tabulky demografické a tak dál, tak jsem radši šel třeba ven do parku. Takhle, takže vy jste si šel odfrknout. Přesně tak. Oni pak vám řekli, že jste teda započet neudělal nebo zkoušel. A vy jste zase znovu, ale se do toho pustil další rok. Po 3 semestrech mě vyhodili, a pak jsem se chytil za nos. Že přece musím to dotáhnout, navíc kreditní systém umožňuje to, že člověk po zdárném složení těch přijímacích zkoušek může navázat na předchozí studium, to je úžasný. Jo, takhle, to je pěkný. Takže já jsem tam vlastně naběh do toho už rozjetýho vlaku svýho, ale 3x takhle jsem z něj vypadl. A vždycky na tom samém, vždycky statistika, demografie? To bylo, pak už to bylo různý. Takhle, bylo něco, co vám šlo tam teda? Jo, třeba mezi, jako... Geografie, světové hospodářství třeba, globální problémy ve světové ekonomice. To vám šlo dobře? To mě bavilo, takový ty, co se dali hodně okecávat. Jo, globální problémy. Když člověk musí pracovat s konkrétníma číslama, tak tam jsem byl línej trošku, přiznám se. No dobře, tak oni vás 3x vyhodili, takže už jste to pak nechal. Ano. A věnoval jste se jenom té muzice? To vlastně v době, kdy mě vyhodili naposledy, to bylo v roce 98. Tak to vydrželo dost dlouho, teda 5 let? Skoro 5 let, no, celkem asi 9 semestrů. Pojď houževnaté, jako, ale nemáte koncovku. Nemám koncovku. Přijímačky by mi šly, ale pak se udržíte. Jste aktivní jako na tom startu.
No, a tak nedotahuji potom... věci do konce. A v té době ale, pardon, teda, tak vlastně mi cestu životní, nebo naší kapele, v té době už existující, skřížil cestu pan Miloslav Šimek. No. Aha, vy jste a vlastně tak, hráli v jeho pořadu, my jsme, ano, dlouho 6 let vlastně jsme hráli v jeho pořadu. A v roce 98, když mě vyhodili po třetí, jsem říkal, to jsem opravdu asi blbej, tak jsem šel na IQ testy, ty mi dokázali, že nejsem úplně blbec. A vy jste teda čipera, vy vítáte z jednoho do druhého. No. A pan Šimek... Pardon, ty IQ testy vám dopadly jak zhruba? Jo, dobře. No ne, tak čemu vy říkáte dobře, že jo? No, jsem, jako dostal jsem se těsně mezi 4% těch nejinteligentnějších lidí. Takže jste si udělal testy, zjistil jste, že blbej nejste, ale nicméně zůstal jste s tou kapelou a hrál jste u pana Šimka. A jsem právě v rukávu jsem měl ten trumf, že před mnou se otvírá obrovská budoucnost po boku právě Miloslava Šimka a Zuzany Bubílkové, které době z politiky netančím, že jo. A ta budoucnost se otevřela, jsem u vás tady v pořadu, to je úspěch, takže... No, no tak vy moderujete sám pořad přece, ale na druhou stranu to jste dělal... vlastně řadu let teda, takovou dopravodnou kapelu, a k tomu jste ještě hráli samostatně jako kapela rock'n'rollová. Jo, určitě. To děláte do dneška? To děláme do dneška, jo, ano. A vy skládáte písničky? Taky, třeba? Ale tak jsem tam, jenom pro tu kapelu, že by mi někdo zavolal potřebu hit pro XY zpěváka, abych ho vytvořil, to neumím, nejsem hitmaker, v tom klasickém smyslu slova, ale pro kapelu, Lokomotiva, Zdravím kluky, tak ano, to třeba 25 kusů. No a jak jste se dostal třeba k tomu moderování? Zase to o to, bylo... že jste doprovázel pana Šimka s paní Bubílkovou, jak jste se dostal k tomuhle? No, to přišlo tak vlastně, že zemřel bohužel pan Miloslav Šimek, podlehl zákeřné chorobě. V tu dobu my jsme tady skončili na televizních obrazovkách s kapelou a hrajeme dál dodnes. Máme už 15 let vlastně výročí existence. Jak byla ta otázka, pardon? No, jak jste se dostal z toho hraní s kapelou k moderování? No. Když tady vždycky mávněte, já mám jí zopakovat. Děkuji. Čili jste v těch 4%. Chytrej budete, ale paměť asi ne, tak neslouží. Když už si to pamatujete, tak je to dobrý, ale... Tak jak jste se dostal k tomu? Jasně. Tak pak vzniklo jakési vákuum, já jsem tak trochu bilancoval, jestli to mělo smysl celý. Počkejte, to je taková fráze, jak jste... Jestli se nemám vrátit na tu ekonomku... Dobře, to je neodpoledne to bilancování, ne? No, to bylo neodpoledne, vy jste tam... Ne, ale když se vrátíte na ekonomku znovu... To jsem, říkal jsem si, nebo půjdu s tou svojí pouhou maturitou, protože jsem ekonomku, jak jsme říkali, před chvilkou nedotáh, někam pracovat, poctivě se živit. Ano. No, ale přišla nabídka do seriálu Rodinná pouta. A jste dostal hereckou nabídku. Právě hereckou. A tam jsem teda z chutí začal rád. A předtím jste nehrál nikdy? Než ne. Tady v ne. pořadu? Já jsem nikdy nehrál. A skrze ten seriál vznikla vlastně i ta nabídka. Ano, tak pak už si to umím představit samozřejmě. Čili vy jste rovnou začal hrát v seriálu, nikdy jste předtím nehrál, nastoupil jste do seriálu ne. a rovnou jste hrál. Nehrál jsem ničem. Ne, nehrál, opravdu jsem. Vy jste si jako chtěl vzpomenout teďko. No. Už tak po té IQ jděte na vyšetření paměti ještě. No, tak to má špatnou, já jsem málo spal, jak jsem říkal. Tam. Nemáte vodu? Jenom mám vodu, potom až, po výkonu. No. Ale u mě v pořadu máme vždycky dvě skleničky. Dvě skleničky, no vy jste v komerční televizi, tohle je voda koncesionář. Děkuju, jste moc laskal. No, bezva. Až po výkonu, nebo už... Ne, můžete si dát, abyste si vzpomněl, na co to půjde. Dík. Ale. No a no prosím vás, tak to muselo hodně změnit taky vaše soukromí, ne? Když jste byl jako člověk, který hrál v kapele a doprovázel tady v pořadu pana Šimka s paní Bubílkovou, pak najednou herec a teď herec a moderátor, tak to vám muselo změnit i vaši představu o tom životě jako... Určitě. Já jsem původně měl představu, že teda buď budu inženýr ekonomie... No ne, to je kulturní ataše z Nového Zélandu, ale najednou... A nebo teoreticky jsem si taky, nebo teoreticky jsem si přál, přál jsem si možná být slavný jako Elvis Presley, můj velký vzor. Vy jste si a to nevíte ještě, nebo jste to zapomněl možná? No ne, tak jako, ne, nezapomněl, ale tak jsem si to nějak představoval. Když jsem viděl fotky Elvis, tak jsem chtěl být jako on, ano. Jo. A teď jsem vlastně známý jako moderátor spíš, no, jako herec, což... No, vím, což by mi někdo řekl před 5 lety, tak se mu vysměl do tváře. No já vím, až zase jste se tím vymezil vůči Elvisovi. No, jeho jako moderátora Elvis... nikdo neznal. To je pravda, ale bys nebyl moc dobrý moderátor. Asi ne. Ne. Ale... uváděl ty písničky jenom. No, ale no. Tak a v tom jste se nějak našel, nebo to vás baví? Třeba? To moderování. No. Tak baví mě to, já dělám všechno, jak mi zobák narost. Já si nečtu žádný příručky, jak by se správně mělo moderovat. Nevím, jestli to vůbec existuje. Asi jsou nějaký moderátorský školy, možná v Americe třeba. Nevím, nepátral jsem. Takže se chovám tak jako Vondráček všude. Zatím se mi to vyplácí, mám trochu štěstíčko, no, nevím. A jak to máte v soukromém životě? Taky trošku štěstíčko? Určitě, štěstíčko, no.
Že nemůžu na nic stěžovat, všechno je dobrý. Ne, pardon. Pardon, ale dobrý říkáte čemu? Takže všechno je pořád, že mám pocit, že můžu mít čistý svědomí, když usínám a tak dál. No ne, úspěch, to jsem nemyslel tyhle ne, tak co? Jo, tak svědomí červem, ale... Zpátky na zem. Jako co to je? No dobrý, tak jakože si nežiju špatně. No já nemyslím, duševně jsem naplněný, ne, to vlastně no, je blbost asi. Ne, tak ale partnerku máte, jo? Ano. Jo. A jste šťastný spolu? Jo, jsme. Jak dlouho jste spolu šťastný? 5 let. Pět, no tak to je pěkný. To je hezký, no. To je druhá? Cože? Druhá partnerka? Jako v životě? Já nevím, kde myslíte všichni. No předtím byli nějaký partneři, tam na těch IQ testech, že jo? No ne, partnerka, jako, nerozumím. Druhá v životě? Jako no, vážnější známost, myslíte? No partnerka, já nevím. No partnerka, no. Třetí. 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 No a myslíte, že teď už to klapne, jo? No tak asi jo, tak miminko, čekáme. Čeká, no, no tak to klaplo už vlastně. To klaplo, to je rotošný. To jsem rád, že jste to nezapomněl, no. A takhle na nákup vás pošle někdy? No jo, občas jo. A přinesete vůbec něco z toho? Jo, přesně. Nebo si to píšete? Ne, nemusím zatím psát. No a s touhle pamětí nejme si to na hraní, to může být těžký, ne? Já mám fotografickou paměť, já vždycky otevřu lednici. Máte fotografickou, to nějaký no. Foťák zvláštního typu teda? No ne, takovou... Jakože když to vidíte takhle, tak si to pamatujete. Ne nějakou nadpřirozenou, prostě vyfotím to vidím, si... To vidím, že ne nadpřirozenou. Vyfotím si, co chybí v ledničce, takhle jsem to chtěl říct. Tak a lednici fotit umíte. Mrknu do lednice, vidím, co není. Chuťová paměť možná taky, že by něco... No ne, ale počkejte, mě zajímá jedna věc, když hrajete třeba v těch seriálech, že jo, tak tam musí člověk umět hodně textu. No ale pojďme zpátky, když jsme to nedořešili tam s tím. To jsme řešili, že jste zapomněl, to jsme vyřešili. Ale jak se učíte ten text třeba? Tam je hodně řečí, že? Ale já se učím dobře, já nevím, kde vznikla tady ten dojem, že by... Tady? Tady, no. A jste zapomněl ze tří otázek tři? Ale... Jednou jsem vás poprosil o zopakování. Dvakrát? Jste zapomněl, že dvakrát? Dvakrát. Se pak na to doma podívejte, pokud si budete pamatovat, že jste to vy. Ale když se učíte ten text, tak jak se učíte? No úplně v pohodě. To si to vypotíte jako tu lednici? Přečtu si to, tam je naštěstí, je tam prostor pro nás, pro herce. No. Že si to můžeme upravit takzvaně do pusy. Takže no takhle, já si to párkrát přeřikám svými slovy. A to, co si pamatujete, tak na to to vlastně pak... Vlastně vím, že mám říct něco ve smyslu, třeba ty jsi mě naštval. Ty jsi mě naštval, to stačí. No, a celý den o tom mluvíte, oni to točí. No, tak to... třeba tři věty to jsou, že jo, to se takhle jednoduše neřekne. Ale vím, meritum věci znám. No, ale vy třeba z toho moderování máte nějaký pořad ještě, jako, který byste chtěl dělat, nebo něco takového? Taky, co přijde, jo? Musím být, co se týče moderování hraní, tak to fakt nechávám na osudu. A vy jste ve všem takový, co přijde na osudu? Ne, třeba v muzice ne, tam jako mám svý ambice. Mám svý ambice. Rock and roll, což je muzika mého srdce, Elvisovky a tak dál, tak aby v Čechách stále měl svoji pevnou pozici, své místo, aby bavil posluchače i v tomhle bláznivém období. No tak, budeme vám držet palce. Petr Vondráček! No. A protože jste to vy, tak bych vás poprosil, jestli byste nám tady trošku zaspíval. Velice rád. Děkujeme. Oh, banaba, honey, it's a lover boy me that's knocking. Why don't you listen to me, sugar? All the cats I had, the high school rocking. Honey, get your bobbing shoes before the jukebox blows a fuse. Everybody's bobbing, everybody's rolling as they're shaking at the high school high. Well, I'm bopping at the high school high, rolling at the high school high, grooving at the high school high. Walking at the high school high. Everybody's popping, everybody's walking. I'm popping at the high school high. Well, come on, little baby, let's rock a little bit tonight. Let's get a wheel of sugar at a shaving shop tonight. Where my horse's been a rhythm and my feet are moving, swollen right. Well, I'm popping at the high school high. Shaking at the high school high. Rolling at the high school high. I said and everybody's bobbing us and everybody rolling us and shaking us and I ask you why, let's go. Baby, I'm gonna give you some good news. Looky here, big mama, let's burn on both our shoes.
when my heart's beating with the man, my soul will keep singing the blues. Well, when I said about it in the high school, singing in the high school, moving in the high school, I said a rocking and a rolling in the high school, and I said and everybody's bumping, bumping in the high school. Pánové, naším dalším hostem je Alexandr Skácel. Pan Alexandr Skácel. Dobrý večer. Veterinární psycholog? Možná. Nebo mám to říct lépe nějak? Úplně v pořádku. Úplně v pořádku. Co dělá veterinární psycholog ve své podstatě? Veterinární psycholog se snaží o to, aby byl pes v pohodě s pánečkem dohromady, aby byla vyvážená miska vah. A pardon, tohle je váš pejsek? To není můj pejsek, to je polopacient. To je polopacient? Ano, polopacient. Už je skoro zdrav, ještě chybí kousek. A bude zdravý? Určitě. Pes nebo fenka? Tohle je pejsek, kastrovaný, pejsek. Takže něco mezi. Není ani... No já vím, co je kastrované. Ale a co mu bylo? Měl zánět prostaty, hrozila tam rakovina, takže prošel si tunelem. A pak bylo ještě... Pardon, mluvíte o psu pořád? Ano, zatím ano. Zatím o pejskovi, o paničce až potom. A takže prošel tunelem, aby se zjistilo, že má v pořádku hypofýzu. Tu má a přesto se bojí a je hodně závislý. Takže jeho diagnoza je patologická závislost na paničce. Patologická závislost na paničce. Pardon, tomu nerozumím. Protože pes by měl být závislý na pánovi nebo na paničce, ne? A určitě ano, to je v pořádku. Pes má, teda pardon, majitel má být vždycky vůdčím dominantním nad tím pejskem, ale pokud to přesáhne určitou hranici tak a trpí to... pejsek nebo panička nebo pánček nebo hova, už to není úplně dobře. No a jak se projevuje tady ta patologická závislost třeba v tomhle případě? Nebo projevovala? Tak pejsek se bojí třeba vypustit dým ze střechy, když ta panička tam není, teď žartuju, ale... Pejsek se bojí vypustit dým ze střev, když je tam panička? Tak, to bylo samozřejmě obrazně, ale... Pozor, prostě... já mám velmi zajímavou problematiku v téhle věci. Ano? Davide, přines Huga. Máme pejska, který zase trpí opačným problémem. Aha, tak to je, to propojíme. Který pořád vypouští dým. Aha, takže oni by si ten dým mohli půjčovat vzájemně. To jako kdybych to chtěl někdo půjčit, abych mu to dal. Tohle je tady náš Hugo. Tak nějaký pitlík. Také... Neporvou se? Snad ne, ne? Ten bude na něho štíkat, nebude to, nebude, ale nebude. To Hugo zvládneme. No, tak. Ale Hugo trpí tím, že je občas úplně jaksi jako dýmovnice. A druhá věc je, je to strašné. Myslíte si, že to může i psychického původu? Do určitý míry ano, když to bude strachem, tak ano, ale abych tohle neřešil. Já si myslím, že to k tomu no, neřešil, ono je to k udušení. Je to k udušení, aha. Já bych to rád řešil. Tak já myslím, že nějaký Bachovy esence to spraví určitě. Bachovy esence jsou na jaký tý esence? Bachovy esence. Bachovy? Bachovy esence například. To co jsou to je bylinky, to je 38 bylinek a jejich kombinací se dá udělat spousta věcí pomocí, podobně jako homeopatie. Takže já si myslím, že je to řešitelné. Že by určitě. Dostával teda Bachovy esence? Nějakou. Jako, a proč se tomu říká Bachovy? Jako, že je si dá podle... Bacha už? Nedá si Bacha, ale to podle pana Bacha z Angličana, který to objevil. Aha, čili bylinky, které rezonují. Dá se mu něco do stravy a tak dále. Ano. Dobře, no tak to vypadá perspektivně, že bychom si ho mohli nechat. A teďko mě řekněte, tak vy léčíte toho psa jak? Z té závislosti, když říkáte, že je moc závislý na paničce, tak, nebo na pánovi, tak jak ho léčíte? Jednak taky Bachovy esence, ale... No tak počkejte, tak i, to je jako... pořád okola, ano. I homeopatické léky může být a hlavně vysvětluju, kde je problém. Vysvětlujete? Vysvětluju majiteli. Jo, majiteli. To je majitelka v tomto majitelce? Případě. Majitelce, aha. Ano, vysvětluju, co nedělá dobře, co by měla, co by neměla. No a jak vy to třeba řešíte, teda to psychologické napojení na toho psa, nebo jak s ním komunikujete, abyste se dostal k téhle problematice psychologické? Já potřebuji vědět diagnózu, já potřebuji vědět nejdřív mít vyplněný dotazník a z toho dotazníku já si přečtu... Ano?
Já myslím s tím psem, jak to pak děláte, že si ho dáte na stůl a teďko jako na něj mluvíte? Taky kleknu si, vrčím na něho, štěkám. Jo, takhle vyjdete jako ano, až ano, do důsledku, jo. Až tak, přesně tak, ano. Nebo si i lehnu na zem a čekám, co bude se dít. Čili vy vlastně se sebou děláte jako dočasně psa? Ale když je to potřeba, tak ano, určitě. Čili jste jako prožil noc v boudě třeba? Na to se těším, to jsem ještě nepovedl, ale myslím si, že to dopadne taky tak. No ne, ale myslíte, že na toho psa to má vliv, jako že chodíte po čtyřech? Určitě ano, protože ve chvíli, kdy jsem na stejné úrovni, nebo dokonce si lehnu a jsem nižší, tak jsem submisivní vůči němu. Ve chvíli, kdy nad ním stojím, tak se mě bojí, má ze mě mnohem větší respekt. Když si dřepnu, no dobře, ale tak jak dlouho třeba vydržíte takhle být se psem na čtyřech? No dokud mi nezačnou bolet kolena třeba. To si pak odlezete do pelíšku, odpočnu. Něco si zobnu, homeopatického, pokračujeme dál. A vy jste fandaná homeopatika? Určitě. Jsem četl nedávno nějaké prohlášení mezinárodní organizace, že to neléčí, ale... Určitě jo. Ale počkejte, já si řeknu ještě o jednoho psa, ten je zajímavý. Prosím vás, přiveďte mi Vila. To je taková zvláštnost, Vil. Hugo trpí jenom tou plynatostí, jinak je jako dobrý. Ale Vil je něco jiného, to bych chtěl vidět schválně, když se na ní podíváte, jak na vás bude působit Vil. Mm-hmm. To je velmi zvláštní pes. Řekněte, co myslíte, že mu schází teda? Nebo co myslíte, že má za problém? Já si myslím, že čím více má lásky, tím více mu chybí. Já si myslím, cože, že čím více má lásky? Tím více mu chybí, ano. To znamená, že je to bezedna nádoba. Pořád bych chtěl hladit, mazlit a pořád je to málo. No a jak to zastavíme jako? To nezastavíme. To si myslím, že je řešitelné jedině tak, že jeho pánečkové budou s ním co nejvíce. Pokud to půjde, no on totiž je pořád v nemocnici. Pořád je v nemocnici? Ano, pořád s něčím. Ano. A on to miluje v nemocnici. A pořád se s něčím léčí a přitom vypadá výborně. Je to jeden z nejdražších psů, jaký jsem kdy viděl. Já si myslím, že mu nesvědčí právě ty časté změny, že on by potřeboval, aby měl stabilní zázemí. Pravidelné jídlo, pravidelnou hlazení, mazlení, venčení. No zatím nejhorší. Kdo to vrčel? Ten. Váš. Ten. Ano, ten je ano, hodně ano. Rozhozený nervový. Je, určitě. On mě nemá rád. On vás nemá rád? Ne, on mě nesnáší. Ale já ho miluju. A jak to víte, že vás nemá rád? No občas chce kousnout, občas po mě vystartuje. A vy jste teď takhle spolu po to období toho léčení, jako, nebo co? Vydáme se často, ano, vydáme se často. No ne, protože... jak dlouho jste třeba spolu, jako... Jak myslíte, jak dlouho je v péči? Já nevím, rok a půl asi. No ne, ale jak dlouho, no ne, tak když říkáte, že vás nemá rád, tak mě tak zajímá, kolik času s váma musí strávit, chudák. Tak zhruba jednou, dvakrát týdně, půl hodinky. No takhle, on si ráno půl hodinka, no a ten pes je vyloženě rozhozený, ale... Je. No vy máte pocit, že se to nějak zlepšilo za tu dobu? Trochu jo. Tak 15%. To bylo ještě horší? Bylo velmi, velmi. Už mě trošku strávil, už pochopil, že si nenechám nic líbit a že prostě bude po mně. Dobře, když na mě zavrčí třeba moje doga, je to třeba vyhodnotit proč. Jestli si ji šlápnete no, třeba na ocas, nebo oni zakopnete, tak na vás zavrčí, ne, to je jasný, ona v právu. Třeba znáte to se říká, že doga se obrátí proti pánovi někdy při špatný výchově nebo co. Ano. Tak to se dá pak ještě psychologicky jako narovnat nebo spravit? Dá, jo? No, určitě ano. Tako, čím je mladší to zvíře, tím je samozřejmě no já vím, ale co s ní budu dělat, budu s ní hovořit jako nebo co? Je potřeba ji vyšetřit, jestli třeba například nemá nemocnou štítnou žlázu. No, pak bude zdravá, je to jenom psychická věc. Ano. Tak jako co s ní pak budu dělat? Že bych s ním po čtyřech les pobytě a říkal, ne, budeme kamarádi. Ne. Já myslím, že nejcennější v takových situacích je i hned trest a nejcennější trest. No, ne, tak ona, když na mě bude vrčet doga, tak já jí moc trestat nemůžu, že? Můžete jí trestat. No můžu, ale končím. Já myslím si, a co takový stočený noviny a dostat po zadku. Ty doze? Ano, ale určitě. Ale je to jedno, tato nesnese mě napadne a roste na mě hrdlo, že? Tam mě najdou s těma novinama. Ve chvíli, kdy na vás takhle agresivní doga půjde, tak se otočíte zády a stuhnete jako chameleon. A nestane se vůbec nic. Otočím se zády? No to stuhnutí ano. Mě půjde dobře. Ano, ale musíte být už zády. Nesmíte stuhnout čelem k ní. U zády. A když ucítím teplo, tak mě žere. Tak už je něco špatně potom. Čili jsem blbě stuhnul. Pomalu jste se otočil. To chce rychle se otočit a rychle stuhnout. No tak dobře, ale vím, že jí mám za zádama, že čekám, nevíte... co bude. No nic nebude. No a když bude, tak už nic neudělám, že jo? Řeknu, tak ten doktor kecal. Ano, tak to je ono. Alexander Skácel. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na kanálu Buď tady divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se prosím.
večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Zase mě trošku zaujal bulvár. Je to teda pár týdnů. Začali nenápadně chodit s námi a říkali, jak se máme s Ivankou a jestli všechno dobrý a tak. A byli takový divný všichni, teda z těch, co se ptali. Až se ukázalo, že zase, to byly asi oblíbený Bauer Media, inzerovali svoji lež, na tom to stojí, oni si něco vymysleli a pak to inzerujou v televizích a tak, že prej asi uvažujeme o umělém oplodnění. Proto s náma všichni mluvili tak jako ostýchavě, jak se máme a co děláme a co budeme dělat třeba za 9 měsíců a tak. A my jsme říkali, my umělé oplodnění? Já mám prostě vás 4 syny, že jo? Další se hlásej a já oplodním pohledem. Teda oplodnil jsem kdysi pohledem. No, ale tak jsme potom s Ivankou doma mluvili, jak je to napadlo. A tak jsme potom pátrali a oni psali, že nějaká ta pracovnice toho bulváru, zřejmě výrazně pidlovoká, jí viděla v nemocnici. Tak Ivanka nebyla v nemocnici asi půl roku nebo tři čtvrtě roku, čili to nebyla Ivanka, koho viděla ta pidlovoká pracovnice bulváru. Ale nás napadlo, jak napadne tuhle tu pidlovokou, že tam je kvůli umělému oplodnění. Ta mohla být s kolenem, se zažívacíma potížema. Nebo měla pihu tadyhle. Nebo ona hned jde na to, že to je asi umělé oplodnění. No ale vysvětlilo se to nedávno, když napsali, že má Ivanka vrásky jak 60 letá. Tak jsme pochopili, že oni nejen nevidějí, ale oni nevědí, která Ivanka je. Ivanka je krásná, to si pamatuju. Prosím vás, tady se v té zemi řeší blbosti, ústavní soud a tyhle ty kraviny s odpuštěním. Málo kdo ví, jaký problémy jsou třeba speciálně na Karlovarsku s kozama. Tohle je autentický materiál, který je z Karlovarského kraje. A dávejte pozor, co se tam děje. Doteďka jsem o tom neměl potuchy. Karlovarský kraj přišel s nápadem využít kozy pro údržbu travnatých ploch. Jenže kozy živé sekačky, které zaměstnával Karlovarský kraj pro spásání trávy, utíkaly a nežraly plevel. To je z oficiálních materiálů. Zvířata dostala k dispozici pozemek o rozloze přibližně 1 hektaru mezi budovami krajského úřadu a knihovnou. S výkony koz ale nebyla spokojenost. Mlsná zvířata odmítala žrát plevel a z vyhrazeného pozemku utíkala. Úřad je proto vyměnil za ukázněné ovce a ty své povinnosti plní výborně. Z pastvy neutíkají a se zaměstnanci kraje dokonce lépe komunikují. Říká mluvčí kraje. To si vůbec neumím představit. Ale pozor, ovce jsou proti aktivním kozám z Loňska klidnější, neničí oplocení a neutíkají. A tohle je úplná perla. Dokonce si natolik zvykli na zaměstnance krajského úřadu, kteří je kontrolují a nosí jim vodu, že je poznají na dálku. Čekají na ně u plotu a vítají je bečením. Takže podobně dneska už postupují další úřady. Například pražský magistrát si pronajímá od soukromých zemědělců stáda, která bylo možné spatřit v Prokopském údolí či Divoké Šárce a podobně trávu spásali i ovce na Praze 11. Prosím vás, čili když se vám u baráku objeví kozy, tak máte blbý vedení. Když tam budou ovce, tak máte kliku. Tak, to by bylo pro dnešek. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta a je mi ctí a potěšením, že jim je světoznámá režisérka Agnieszka Holland. Paní Agnieszka Holland, světoznámá režisérka s řadou významných ocenění, několikrát nominace na Oscara a v současné době uvádějící taky film
Česko, nebo lepší, Polsko, Slovensko, Český. No tak nebudeme se hádat, jako Janošík. To byl tam první. Janošík. Janošík, pravdivá historie. Pravdivá historie. Myslím si, hned jsem si říkal, že to může být docela problematický, protože Janošík je vlastně slovenský hrdina, ale známý i v Polsku, že jo? Mhm. U vás ve filmu ho hraje Čech. No jo. A nevím, jak vnímají vás jako režisérku, jestli jako polskou, českou, nebo československo-polskou. Ale říkal jsem si, že to může být trošku vachrlatý. Projevilo se to nějak? Četla jsem něco v tisku, jo. Jo? Mm-hmm. Nezdálo se jim to? Ne, já myslím, že oni jsou rádi, ale nevím kdo. Nevíte kdo? Mm-hmm. Na druhou stranu málo kdo možná ví, že vy jste studovala vlastně filmovou akademii u nás, že jo? Na FAMU, ano. A jak to vzniklo, že jste studovala v Česku, v Československu? Protože Praha je krásné město. Jo. Tak. Polsko v téhle době nebylo příliš příjemná zem. A měli jste krásnou novou českou vlnu. Takže mě to velmi přitahovalo. No ale ono to šlo, vy jste teda byla jako zahraniční studentka tý filmové? Já jsem byla jako zahraniční studentka, ale byla jsem jako soukromně. Měla jsem jako takové zvláštní povolení od jedné paní na ministerstvě kultury, kterou pak vyhodili v Polsku. No a moje maminka mi platila, jako dávala já nějaké peníze. Aha. Jako s turistickým připlátkem. Takže velice brzo už jsme žádné peníze neměli, protože maminku vyhodili za z práce. Takže to bylo takové, jako to byla martyrologie, no. No, ale přitom, vy jste tady studovala, ale pak jste se hned angažovala zase politicky, že jo, tady. No jo, to byla taková doba, to bylo 68. rok a pak byl 69. a 70. a já jsem si to všechno jako zažila. No nezažila, ale vy jste dokonce tady byla obviněna nebo souzená, že jo? Souzená, ano, obviněná, souzená, odsouzená. Odsouzená dokonce, aha. Ale podmínečně jenom, nebo jak to no bylo? Jo, no to je milý to, jo. Jo. A co jste provedla, že jste byla souzená? Já jsem násilím se pokoušela rozvrácet světový systém komunistické soupravy nebo něco takového, jo, já už se tak přesně nepamatuju, ale pak jsem dostala nějaké písmo rehabilitační, tak v 91. roce, ale spletli si tam moje jméno, takže... To není tak platný. No nevím, jestli to je platný, no. No, ale vy jste vystudovala tady, pak jste šla do Polska, tam jste pracovala jako asistentka u režiséra Vajdy, že jo? Zanusieho a Vajda, ano, trošičku taky, a pak jsem mu psala scénáře. A on byl zase můj producent. Takže, byl váš producent. Jo. No a pak jste pracovala ve Francii, jestli se nepletu, že jo? Pak jsem pracovala v Německu. V Německu? Ve Francii, v Anglii, ve Spojených státech. Ve Spojených státech učíte ještě dneska, že jo? Ne, nemám tam jako trvalé zaměstnání. Naopak učívám ve všech zemích. Ve všech zemích. No a tak když vy jste takový vzácný člověk, co vlastně dělal film v tolika zemích, mohla byste to nějak srovnat třeba, jaký je rozdíl mezi tím točit film ve Francii, v Polsku a v Americe? Jak bych vám to řekla? On je taky asi rozdíl kdy, že jo? No ne, peníze jsou jiné. Peníze teda, ty rozpočty jsou jiné a to, kolik vám platí, je taky jiné. Štáby jsou trochu jiné. V Polsku jsou třeba štáby šíleně talentované, ale nepříliš dobře organizované. Aha. A v Americe jsou výborně organizované a taky jsou talentované. A taky jsou talentované. Mm-hmm. No a tady, když jste dělala třeba Janošíka? Tak... Janošíka jsme měli Slováky, Poláky, Čechy. Měli jsme jednu Američanku jako herečku, je tady v jevišti dneska. Ano, dobrý pak večer. Jsme ještě měli? Měli jsme nějakého Maďara jednoho, ale ten se nepřizná na Slovensku, že je Maďar. No. A... No a protože víte to, že máme Čecha, Janošika, já myslím, že to jde. To jsem si řekla přednedávnem, co bych udělala, kdyby to byl Maďar, to bych už asi, to by asi nešlo, bohu co byste způsobila celý Evropě. Ale na druhou stranu, u Janošíka bylo zajímavé ještě, že jste měli 7 let přestávku, nebo jak dlouho, že? No jo, to jsme si řekli s panem Birmanem, s kterým jsem začala, že to prostě je taková příjemnost a taková krása točit ten film v těch slovenských horách, že to nemůžeme takhle udělat najednou. Najednou, že si to chcete užít na díl. Ano, ano. No ale to může být problém, že se vám změní trošku herci, nebo stloustnou, nebo kostýmy, nebo... Ne, protože on podepsal takovou smlouvu s těmi herci, že oni nesmějí stárnout během 10 let. Nesmějí stárnout. A ještě mě řekněte, když vy pamatujete období České nové vlny a velkých polských filmů a tak dále, on se taky film vyvinul, že jo, za posledních 20 let. Jak se na to tak koukáte, na ten vývoj filmu? Víte, já si myslím, že film se vyvinul technicky určitě. Mm. Třeba tam je spousta takových počítačových triků, které nebyly a technicky taky to vypadá jinak. Ano. Ale pokud jde o to jako obsahovou a hlavně stylistickou, jazykovou a duševní stránku, tak já bych řekla, že se spíš zvinul.
Jo, zavinul. Mm-hmm. Zavinul teda, jo. Ano. Mm-hmm. Že je to všechno jako plošší a víc jednotváré a lidi jsou trošku v linii a mají strach z toho, aby prostě se vydali na nějakou dobrodružnou cestu během promítání toho filmu. Tak oni to chtějí mít to všechno takhle zabedněné. Zabedněné a zjednodušené. Mm-hmm. Jo. No a co říkáte třeba televizím? Tak vy jste pracovala taky pro televize, že? Nebo pracujete? No paradoxně v Americe televize je zajímavější teď než kino, podle mě. Jo. Aspoň ta nejlepší televize, třeba HBO, pro které já jsem dělala několik věcí, film teda. A v čem jsou lepší? Jsou odvážnější. Jsou odvážnější i obsahově, i stylisticky. Ty témata, které je zajímají, jsou mnohem takové jako hlubší a riskantnější, společenský nebo politický. A může se taky obsazovat herce, které nejsou jako z té špičkové listiny. A můžete si tam prostě, ta řeč, kterou oni používají jako narrace a způsob vyprávění a scénáře, jsou mnohem originálnější. A myslíte si, že to je tím, že tam není taková investice velká? Jo, určitě to je to. A taky, že ten box office se může jiným způsobem počítat. A to HBO teda přišlo s takovým zvláštním jako zvláštním způsobem financovaní, že lidi si jako předkupují to nevím, ano, jak se tomu říká, abonmánu. Takže oni nemusí mít u každého programu reklamu teda vůbec nemají skoro a nemusí mít maximální návštěvnost, maximální sledovanost. Takže oni si to mohou takhle uložit, že jejich v podstatě to, co je jejich hodnota, to je, že jsou jiní jako ostatní. A že když někdo se abonuje, tak bude mít tam velmi pestrou paletu velmi zajímavých filmů. Ale podobný účel by měla dělat veřejná televize. Veřejná televize. Já s váma souhlasím, ano. Ano. Já nevím, proč nedělají, ale nevím, třeba v Čechách jo, ale třeba váš program jo. Ale jo. Taky nevím, ale... Já jsem tak zdvořila. Ale v Polsku... Já to neznám, já jsem tady prvníkrát. V Polsku rušejí dokonce ty poplatky, nebo tam jsou... A v Polsku to je strašné. Prosím vás, nezačínejme o Polsku a televizi, protože to je ta skutečná jako politická batalia. Tam to oni úplně jako skutečně zkazili. Ty politikové různých orientací. A myslím si, že jsou vinni a zodpovědní před společností a před národem a budoucností, protože lidi jsou dneska blbější kvůli něm, než by mohli být. No, ono je to pro politiky ale výhodný, když jsou lidi blbější. Ano, to taky protože říkal jeden... Protože oni se jim přiblížej trošku. Ano. No, ještě se mě zdá zajímavý, že i vlastně Janošíka jste dělala společně se svojí dcerou, že jo? Kašu Adamik, ale i myslím nějaký televizní seriál, ne? Nebo ano, dělali jsme spolu právě politický televizní seriál v Polsku spolu s mojí dcerou a s mojí sestrou, která je taky režisérka. Se sestrou dokonce. Ano. No to obdivuju trošku, protože tam často bývá i v dobrých rodinách se lidi pohádají právě, když jde o umělecký projekt nebo o vkus. To je zajímavý, že si tak dobře rozumíte vlastně tři dámy. Ano, to je zajímavé. To je mě to taky diví, jo. Jinak se hádáme třeba jako ve soukromí. A když pracujete, tak najednou máme tou jednou vizi. Jo. Opravdu? Mm-hmm. A kdo tam tak dominuje, jako když třeba jde o nějaký zásadní rozhodnutí? No, lidi si myslí, že já. Já si taky ale, myslím. Ale ne. Není to tak? Ne. A kdo teda? To vám neřeknu, to prostě to... Ne. Ta druhá osoba by myslela, že to... No, dcera, pochopitelně. No. Dcera, že jo? Prosím vás, to si neodpustím. Janošík, vaše představa o něm, tak jak si myslím... ženská představa z hlediska toho zbojnictví, protože to zbojnictví to je věc trošku abstraktní, že jo, co to je zbojník. Jakou vy jste o tom měla představu? No já jsem si představila, že to je dost obyčejné, že v téhle době to bylo něco takového, jako dneska dealovat s drogama, nebo třeba, nevím, co ještě můžete dělat takového zajímavého. To mě teď tak líst, kde začala k mě vůbec nic nenapadat. No ne, ale tak jako něco obyčejného, jako ale mimo zákon. No ano, mimo zákon a taky... Víte, on je old love, to znamená, on je jako mimo právo, ale zároveň všichni kolem ho akceptují. Ano. To byla ta zvláštnost těch zbůjníků v téhle zemi, v téhle době, že se dělá něco, co zákon jako odsouzoval a tresty za to byly šileně kruté, ale na druhé straně ta vesnice, nebo ta krčma, nebo ten šinkyř, oni vás podporovali. Byli jste jistým způsobem takovým prodloužením jejich snůcti, žádosti, nebo... Ale nebylo to tak tři dny, jak to bylo představené, myslím si teda podle toho, co jsem četla, co jsem
co jsem myslela, že to nebylo takové jako tři dny, jako marxistický tři dny, jako v těch pojednáních Janošika v těch 50. 60. letech, že to byla spíš taková takový jediný možný způsob života pro mladého člověka, který se nevmístěval do toho přednodenního, nudného a pracního života, usilovného života. Usilovného života. No a četl jsem někde, že tam je hodně milostných scén. No jo. No ráda točíte? No víte, točit to ani ne, ale koukám se na to docela no, ráda. Anežka Ola! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Vondráček. Petr Vondráček, moderátor, muzikant. Ten by nemohl hrát Janošíka? Klidně. Klidně, že jo? Ale už jsme to udělali. Už je to hotový. Ve dvojice možná. To asi nebude. No, tak je to věc jednání, když si seženete producenta, kdo to zafinancuje, tak proč by se to nenatočilo? Ale... Sedm let. Počkáme sedm let. Takhle, přestaňte stárnout pro případ, že by se to točilo. Žádný problém. Ale mě zaujalo, že vy jste vlastně původně vůbec jaksi neinklinoval k tomu hrát, nebo jste taky herec, jsem zapomněl říct, hrajete, moderujete, zpíváte, ale že vlastně jste dělal zkoušky na ekonomickou školu a chtěl jste být teda ekonom? To je pravda. V 94. roce, kdy jsem odmaturoval, tak se ten obor ekonomie zdál velice perspektivní, chtěl jsem to něco seriózního. To bylo perspektivní. Je pořád, tenkrát to bylo úžasný, jakože ta ekonomika, kuponová privatizace, tak to mě bavilo. No to bylo ještě, bavilo, to byla super ekonomika tenkrát. Navíc můj strýc, taky Petr Vondráček, tak pracoval na ministerstvu jako vládní rada. Čili on věděl, jak to lítá. Staral se o proexportní politiku a tak dál. A vás to teda jistilo? Mě to jako bavilo, říkal jsem si, budeš chytrej někde nějaký manažer. V kravatě, v kanceláři, no, to by seriózní byste byl, povolání. No. A vy jste chtěl takhle seriózní povolání? Takhle jsem chtěl seriózní. Jo. A proč jste to jako nedotáhl, nebo co se přihodilo? Tak já jsem udělal přijímací zkoušky na vysokou školu ekonomickou, na mezinárodní obchod, protože mým snem bylo být kulturním ataše třeba na Novém Zélandu. To bylo, prosím, to byla moje představa. A jste jel takhle konkrétní, jo? Takhle. Na tom Zélandu to není honička, kulturní jako ataše. To je něco jako v Karlovarském kraji s těma ovcema. Slyšel jsem, s ovcema bych si taky dokázal. Tak je, jo. Jako, to je v pohodě. No, Nový Zéland, ano, to mě bavilo, že to je tak daleko. Nicméně chtěl jsem hlavně skoubit příjemný koníčka, muziku, kulturu. A v té době už jste hrál, jako to už jste V té době jo, to už dávno. Já od dětství jsem jako s muzikou a s Elvisem a s rock'n'rollem. A vy jste hlavně na rock'n'roll? Hlavně na rock'n'roll, no. A pak jsem žádal tu ekonomku, abych udělal radost rodičům, abych měl seriózní povolání a tak dál. Protože málo kdo vám doporučí, ať už herec nebo zpěvák, abyste to dělal. To vám nedoporučí. To asi nikdo, no. Takže jsem byl na ekonomce, tam jsem se 5 let plácal, 3x jsem byl vyhozen, 3x jsem udělal přijímací zkoušky. A kde jste se tam zadrhnul, jako, nebo na čem? Třeba na statistice. Statistika? Nebo na demografii. Jo, nebo a demografie taky nešla? Demografie, tak tam bylo podmínkou získání kreditu a získání zápočtu, tak bylo podmínkou, že člověk odevzdá jakousi práci, jakousi analýzu, která měla mít nějaký 20 stránek, ano. A na to já jsem nebyl. A holkám jsem nechtěl říkat, aby to za mě udělali. Takže místo toho, abych čekal hodinovou frontu do počítačové učebny, vytvářel tabulky demografické a tak dál, tak jsem radši šel třeba ven do parku. Takhle, takže vy jste si šel odfrknout. Přesně tak. Oni pak vám řekli, že jste teda započet neudělal nebo zkoušel. A vy jste zase znovu, ale vyhodili, se do toho pustil další rok. Po 3 semestrech mě vyhodili, a pak jsem se chytil za nos. Že přece musím to dotáhnout, navíc kreditní systém umožňuje to, že člověk po zdárném složení těch přijímacích zkoušek může navázat na předchozí studium, to je úžasný. Jo, takhle, to je takže pěkný. Já jsem tam vlastně naběh do toho už rozjetýho vlaku svýho, ale 3x takhle jsem z něj vypadl. A vždycky na tom samém, vždycky statistika, demografie? To bylo, pak už to bylo různý. Takhle, bylo něco, co vám šlo tam teda? Jo, třeba mezi, jako geografie světové hospodářství třeba, globální problémy ve světové ekonomice. To vám šlo dobře? To mě bavilo, takový ty, co se dali hodně okecávat. Jo, globální problémy. Když člověk musí pracovat s konkrétníma číslama, tak tam jsem byl línej trošku, přiznám se. No dobře, tak to, no. Oni vás 3x vyhodili, takže už jste to pak nechal. Ano. A věnoval jste se jenom té muzice? To vlastně v době, kdy mě vyhodili naposledy, no. To bylo v roce 98, tak... Jste tam vydržel dost dlouho, teda 5 let? No, skoro 5 let, no, celkem asi 9 semestrů. Takže houževnaté, jako, ale nemáte koncovku. Nemám koncovku. Přijímačky by mi šly, ale pak se udržíte. Jste aktivní, jako na tom startu.
No, a tak nedotahuji věci do konce. A v té době ale, pardon, teda, tak vlastně mi cestu životní, nebo naší kapele, v té době už existující, skřížil cestu pan Miloslav Šimek. No. Aha, vy jste a vlastně tak, hráli v jeho pořadu, my jsme, ano, dlouho 6 let vlastně jsme hráli v jeho pořadu. A v roce 98, když mě vyhodili po třetí, jsem říkal, to jsem opravdu asi blbej, tak jsem šel na IQ testy, ty mi dokázali, že nejsem úplně blbec. A vy jste teda čipera, vy vítáte z jednoho do druhého. No. A pan Šimek... Pardon, ty IQ testy vám dopadly jak zhruba? Jo, dobře. No ne, tak čemu vy říkáte dobře, že jo? No, jsem, jako dostal jsem se těsně mezi 4% těch nejinteligentnějších lidí. Takže jste si udělal testy, zjistil jste, že blbej nejste, ale nicméně zůstal jste s tou kapelou a hrál jste u pana Šimka. A měl jsem právě v rukávu jsem měl ten trumf, že před mnou se otvírá obrovská budoucnost po boku právě Miloslava Šimka, a Zuzany Bubílkové, které době z politiky netančím, že jo. A ta budoucnost se otevřela, jsem u vás tady v pořadu, to je úspěch, takže... No, no tak vy moderujete sám pořad přece, ale na druhou stranu to jste dělal vlastně řadu let teda, takovou dopravodnou kapelu, a k tomu jste ještě hráli samostatně jako kapela rock'n'rollová. Jo, určitě. To děláte do dneška? To děláme do dneška. Jo, ano. A vy skládáte písničky třeba? Taky, ale tak jsem tam. Jenom pro tu kapelu, že by mi někdo zavolal, potřebu hit pro XY zpěváka, abych ho vytvořil, to neumím. Nejsem hitmaker, v tom klasickém smyslu slova. Ale pro kapelu, Lokomotiva, Zdravím kluky, tak ano, to třeba 25. No a jak jste se dostal třeba k tomu moderování? Zase to o to, bylo... že jste doprovázel pana Šimka s paní Bubílkovou, jak jste se dostal k tomuhle? No, to přišlo tak vlastně, že zemřel bohužel pan Miloslav Šimek, podlehl zákeřné chorobě. V tu dobu my jsme tady skončili na televizních obrazovkách s kapelou a hrajeme dál dodnes. Máme už 15 let vlastně výročí existence. Jak byla ta otázka, pardon? A jak jste se dostal z toho hraní s kapelou k tomu moderování? No. Už tady vždycky mávněte, já mám jí zopakovat. Děkuji. Čili jste v těch 4%. Který budete, ale paměť asi ne, tak neslouží. Když už si to pamatujete, tak je to dobrý, ale... Tak jak jste se dostal k tomu? Jasně. Tak pak vzniklo jakési vákuum, já jsem tak trochu bilancoval, jestli to mělo smysl celý. Říkajte, to je taková fráze, jak jste... Jestli se nemám vrátit na tu ekonomku... Dobře, to je jedno odpoledne to bilancování, ne? No, to bylo jedno odpoledne, jo. Vy jste tam... Ne, ale když se vrátíte na ekonomku, znovu... To jsem, říkal jsem si, anebo půjdu s tou svojí pouhou maturitou, protože jsem ekonomku, jak jsme říkali, před chvilkou nedotáhl, někam pracovat, poctivě se živit. Ano. No, ale přišla nabídka do seriálu Rodinná pouta. A jste dostal hereckou nabídku. Právě hereckou. A tam jsem teda začal hrát. A předtím jste nehrál nikdy, než ne. Tady ne. V pořadu? Já jsem nikdy nehrál. A skrze ten seriál vznikla vlastně i ta nabídka. Ano, tak pak už si to umím představit samozřejmě. Čili vy jste rovnou začal hrát v seriálu, nikdy jste předtím nehrál, nastoupil jste do seriálu a rovnou jste hrál. Nehrál jsem ničem. Ne, nehrál, opravdu jsem. Jste si jako chtěl vzpomenout teďko. No. Už tak po té IQ jděte na vyšetření paměti ještě. No, tak to má špatnou, já jsem málo spal, jak jsem říkal. Tam. Nemáte vodu? Jenom mám vodu, potom až, po výkonu. U mě v pořadu máme vždycky dvě skleničky. Dvě skleničky, no jste v komerční televizi, tohle je voda koncesionář. Děkuji, jste moc laskal. No, vezme. Až po výkonu nebo už... Ne, můžete si dát, abyste si vzpomněl, na co to půjde. Dík. Ale... No a no prosím vás, tak to muselo hodně změnit taky vaše soukromí, ne? Když jste byl jako člověk, který hrál v kapele a doprovázel tady v pořadu pana Šimka s paní Bubílkovou, pak najednou herec a teď herec a moderátor, tak to vám muselo změnit i vaši představu o tom životě jako... Určitě. Já jsem původně měl představu, že teda buď budu inženýr ekonomie... No ne, to kulturní ataše z Nového Zélandu, ale najednou... A nebo teoreticky jsem si taky přál, nebo teoreticky jsem si přál. Přál jsem si možná být slavný jako Elvis Presley, můj velký vzor. Vy jste si to nevíte ještě, nebo jste to zapomněl možná? No ne, tak jako, ne, nezapomněl, ale tak jsem si to nějak představoval. Když jsem viděl fotky Elvis, tak jsem chtěl být jako on, ano. Jo. A teď jsem vlastně známý jako moderátor spíš, no, jako herec, což... Já vím, což kdyby mi někdo řekl před 5 lety, tak se mu vysměl do tváře. No já vím, až zase jste se tím vymezil vůči Elvisovi. No, jeho jako moderátora Elvis... nikdo neznal. To je pravda, ale jsi nebyl moc dobrý moderátor. Asi ne. Ne. Jsi uváděl ty písničky jenom. No, ale no. Tak a v tom jste se nějak našel, nebo to vás baví? Třeba? To moderování. No. Tak baví mě to, já dělám všechno, jak mi zobák narost. Já si nečtu žádný příručky, jak by se správně mělo moderovat. Nevím, jestli to vůbec existuje. Asi jsou nějaký moderátorské školy, možná v Americe třeba. Nevím, fakt nevím, nepátral jsem. Takže se chovám tak jako Vondráček, všude. Ne. Zatím se mi to vyplácí, mám trochu štěstíčko, no, nevím. A jak to máte v soukromém životě? Taky trošku štěstíčko? Určitě, štěstíčko, no.
Že nemůžu na nic stěžovat, všechno je dobrý. Ne, pardon. Pardon, ale dobrý říkáte čemu? Jakože všechno je pořád, že mám pocit, že můžu mít čistý svědomí, když usínám a tak dál. No ne, úspěch, to jsem nemyslel, tyhle ty... Jako, jo, tak zpátky... Svědomí červem, ale... Zpátky na zem. Jako, co to je? No dobrý, tak jakože si nežiju špatně. No já nemyslím, duševně jsem naplněný. Ne, to no, vás té blbost asi. Ne, tak ale partnerku máte, jo? Ano. Jo. A jste šťastný spolu? Jo, jsme. Jak dlouho jste spolu šťastný? 5 let. Pět, no tak to je pěkný. Hezký, no. To je druhá? Cože? Druhá partnerka? Jako v životě? Já nevím, kde myslíte všichni. A předtím byli nějaký partneři, tam na těch IQ testech, že jo? No ne, partnerka, jako, nerozumím. Druhá v životě? Jako no, vážnější známost, myslíte? No partnerka, já nevím. No partnerka, no. Třetí. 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 No a myslíte, že teď už to klapne, jo? No tak asi jo, tak miminko, čekáme. Čeká, no, no tak to klaplo už vlastně. To klaplo, to je rotošný. To jsem rád, že jste to nezapomněl, no. A tak na nákup vás pošle někdy? No jo, občas jo. A přinesete vůbec něco z toho? Jo, přesně. Nebo si to píšete? Ne, nemusím zatím psát. No ale s touhle pamětí nejme, si to nahraní, to může být těžký, ne? Já mám fotografickou paměť, já vždycky otevřu lednici. Máte fotografickou, to nějaký no. Foták zvláštního typu teda? No ne, takovou... Jakože když to vidíte takhle, tak si to pamatujete. Ne nějakou nadpřirozenou, prostě vyfotím to vidím, si... To vidím, že ne nadpřirozenou. Vyfotím si, co chybí v ledničce, takhle jsem to chtěl říct. Tak na lednici fotit umíte. Mrknu do lednice, vidím, co není. Chuťová paměť možná taky, že by něco... No ne, ale počkejte, mě zajímá jedna věc, když hrajete třeba v těle těch seriálech, že jo, tak tam musí člověk umět hodně textu. No ale pojďme zpátky, když jsme to nedořešili tam s tím. To jsme řešili, že jste zapomněl, to jsme vyřešili. Ale jak se učíte ten text třeba? Tam je hodně řečí, že? Ale já se učím dobře, to, já nevím, kde vznikla tady ten dojem, že by... Tady? Tady, no. A jste zapomněl ze tří otázek tři? Ne. Jednou jsem vás poprosil o zopakování. Dvakrát? Jste zapomněl, že dvakrát? Dvakrát. Se pak na to doma podívejte, pokud si budete pamatovat, že jste to vy. Ale když se učíte ten text, tak jak se učíte? No úplně v pohodě. Jako si to vypotíte jako tu lednici? Přečtu si to, tam je naštěstí, je tam prostor pro nás, pro herce. No. Že si to můžeme upravit takzvaně do pusy. Takže no takhle, já si to párkrát přeříkám svými slovy. A to, co si pamatujete, tak na to to vlastně pak... Vlastně vím, že mám říct něco ve smyslu, třeba ty jsi mě naštval. Ty jsi mě naštval, to stačí. No, a celý den o tom mluvíte, oni to no, točí. Tak to... třeba tři věty to jsou, že jo, to se takhle jednoduše neřekne. Ale vím, meritum věci znát. No, ale vy třeba z toho moderování máte nějaký pořad ještě, jako, který byste chtěl dělat, nebo něco takového? Taky, co přijde, jo? Musím, aby, co se týče moderování, hraní, tak to fakt nechávám. A vy jste ve všem takový, co přijde na osudu? Ne, třeba v muzice ne, tam jako mám svý ambice. Mám svý ambice. Rock and roll, což je muzika mého srdce, Elvisovky a tak dál, tak aby v Čechách stále měl svoji pevnou pozici, své místo, aby bavil posluchače i v tomhle bláznivém období. No tak, budeme vám držet palce. Petr Vondráček! No. A protože jste to vy, tak bych vás poprosil, jestli byste nám tady trošku zaspíval. Velice rád. Děkujeme. Oh, banaba, honey, it's a lover boy, me, that's knocking. Why don't you listen to me, sugar, all the cats I had the high school rocking. Honey, catch your bobbing shoes before the jukebox blows a fuse. Everybody's bobbing, everybody's rolling as they're shaking at the high school high. Well, I'm bumping at the high school high, rolling at the high school high, grooving at the high school high. Walking at the high school high. Everybody's bobbing, everybody's walking. I'm bobbing at the high school high. Well, come on, little baby, let's rock a little bit tonight. Let's get a winter sugar at a shaving shop tonight. Where my horse been a rhythm and my feet are moving smooth and dry. Well, I got a bobbing at the high school high. Shaking at the high school high. Rolling at the high school high. I said and everybody's bobbing, I said everybody's rolling, I said shaking, I said high school high, let's go. Baby, I'm gonna give you some good news. Looky here, big mama, let's put on both our shoes.
when my heart's beating rhythm and my soul keeps singing the blues. Well, when I said about it in the high school, singing in the high school, moving in the high school, I said a rocking and a rolling in the high school, and I said and everybody's bumping, bumping in the high school. Pánové, naším dalším hostem je Alexandr Skácel. Pan Alexandr Skácel. Dobrý večer. Veterinární psycholog? Možná. Nebo mám to říct lépe nějak? Úplně v pořádku. Úplně v pořádku. Co dělá veterinární psycholog ve své podstatě? Veterinární psycholog se snaží o to, aby byl pes v pohodě s pánečkem dohromady, aby byla vyvážená miska vah. A pardon, tohle je váš pejsek? To není můj pejsek, to je polopacient. To je polopacient? Ano, polopacient. Už je skoro zdrav, ještě chybí kousek. A bude zdravý? Určitě. Pes nebo fenka? Tohle je pejsek, kastrovaný, pejsek. Takže něco mezi. Není ani... No já vím, co je kastrované, ale a co mu bylo? Měl zánět prostaty, hrozila tam rakovina, takže prošel si tunelem a pak bylo šipu. Pardon, mluvíte o psu pořád? Ano, zatím ano, zatím o pejskovi, o paničce až potom. A takže prošel tunelem, aby se zjistilo, že má v pořádku hypofýzu. Tu má, přesto se bojí a je hodně závislý, takže jeho diagnoza je patologická závislost na paničce. Patologická závislost na paničce. Ano. Pardon, tomu nerozumím. Protože pes by měl být závislý na pánovi nebo na paničce, ne? A určitě ano, to je v pořádku. Pes má, teda pardon, majitel má být vždycky vůdčím dominantním nad tím pejskem, ale pokud to přesáhne určitou hranici tak a trpí to... pejsek nebo panička nebo pániček nebo hova, už to není úplně dobře. No a jak se projevuje tady ta patologická závislost třeba v tomhle případě? Nebo projevovala... Tak pejsek se bojí třeba vypustit dým ze střechy, když ta panička tam není, teď žartuju, ale... Pejsek se bojí vypustit dým ze střev, když je tam panička? Tak, to bylo samozřejmě obrazně, ale... Pozor, prostě... já mám velmi zajímavou problematiku v téhle věci. Ano. Davide, přines Huga. Máme pejska, který zase trpí opačným problémem. Aha, tak to je, to propojíme. Který pořád vypouští dým. Aha, takže oni by si ten dým mohli půjčovat vzájemně. No, jako kdybych to chtěl někdo půjčit, abych mu to dal. Tohle je tady náš Hugo. Tak nějaký pitlík. Neporvou se? Snad ne, ne? Ten bude na něho štíkat, nebude to, nebude, ale nebude. Pojď se Hugo zvládneme. No, tak. Ale Hugo trpí tím, že je občas úplně jaksi jako dýmovnice. A druhá věc je, je to strašný. Myslíte si, že to může být psychického původu? Do určité míry ano, když to bude strachem, tak ano, ale abych tohle neřešil. Já si myslím, že to k tomu no, neřešil, ono je to k udušení. Je to k udušení, aha. Já bych to rád řešil. Tak já myslím, že nějaký Bachový esence to spraví určitě. Bachový esence jsou na to jaký tíčkový. Esence? Bachový esence. Bachový? Bachový esence například. To co jsou to je bylinky, to je 38 bylinek a jejich kombinací se dá udělat spousta věcí pomocí, podobně jako homeopatie. Takže já si myslím, že je to řešitelné. Že by dostával teda Bachový esence? Nějakou. Jako, a proč se tomu říká Bachový? Jako, že je si dá podle... Bacha už? Nedá si Bacha, ale je to podle pana Bacha z Angličana, který to objevil. Aha, čili bylinky, které rezonují. Dá se mu něco do stravy a tak dále. Ano. Dobře, no tak to vypadá perspektivně, že bychom si ho mohli nechat. A teďko mě řekněte, tak vy léčíte toho psa jak? Z té závislosti, když říkáte, že je moc závislý na paničce, tak, nebo na pánovi, tak jak ho léčíte? Jednak taky Bachový esence, ale... No tak počkejte, tak ono to je jako... pořád okola, ano. I homeopatické léky může být a hlavně vysvětluju, kde je problém. Vysvětlujete? Vysvětluju majiteli. Paníček. Jo, majiteli. To je majitelka v tomto jo, majitelce, případě. Aha. Ano, vysvětluju, co nedělá dobře, co by měla, co by neměla. No a jak vy to třeba řešíte, teda to psychologické napojení na toho psa, nebo jak s ním komunikujete, abyste se dostal k téhle problematice psychologické? Já potřebuji vědět diagnózu, já potřebuji vědět nejdřív mít vyplněný dotazník a z toho dotazníku já si přečtu, ano?
Já myslím s tím psem, jak to pak děláte, že si ho dáte na stůl a teďko jako na něj mluvíte? Taky kleknu si, vrčím na něho, štěkám. Jo, takhle vyjdete jako ano, až ano, do důsledku, jo. Až tak, přesně tak, ano. Nebo si i lehnu na zem a čekám, co bude se dít. Čili vy vlastně ze sebe uděláte jako dočasně psa? Ale když je to potřeba, tak ano, určitě. Čili jste jako prožil noc v boudě třeba? Na to se těším, to jsem ještě nepo... Ale myslím si, že to dopadne taky tak. No ne, ale myslíte, že na to psa to má vliv, jakože chodíte po čtyřech? Určitě ano, protože ve chvíli, kdy jsem na stejné úrovni, nebo dokonce si lehnu a jsem nižší, tak jsem submisivní vůči němu. Ve chvíli, kdy nad ním stojím, tak se mě bojí, má ze mě mnohem větší respekt. Když si dřepnu, no dobře, ale tak jak dlouho třeba vydržíte takhle bejt se psem na čtyřech? No dokud mi nezačnou bolet kolena třeba. To si pak odlezete do pelíšku, odpočnu. Něco si zobnu, homeopatického, pokračujeme dál. A vy jste jako, vy jste fandaná homeopatika? Určitě. Jsem četl nedávno nějaké prohlášení mezinárodní organizace, že to neléčí, ale... Určitě jo. Ale počkejte, já si řeknu ještě o jednoho psa, ten je zajímavý. Prosím vás, přiveďte mi vila. To je taková zvláštnost vil. Hugo trpí jenom tou plynatostí, jinak je jako dobrý. Ale vil je něco jiného, to bych chtěl vidět schválně, když se na něj podíváte, jak na vás bude působit vil. Mm-hmm. To je velmi zvláštní pes. Řekněte, co myslíte, že mu schází teda? Nebo co myslíte, že má za problém? Já si myslím, že čím více má lásky, tím více mu chybí. Já si myslím, že čím více má lásky? Tím více mu chybí, ano. To znamená, že je to bezedna nádoba. Pořád bych chtěl hladit, mazlit a pořád je to málo. No a jak to zastavíme? Jako? To nezastavíme. To si myslím, že je řešitelné jedině tak, že jeho pánečkové budou s ním co nejvíce. Pokud to půjde, no on totiž je pořád v nemocnici. Pořád je v nemocnici? Ano, pořád s něčím. Ano. A on to miluje v nemocnici. A pořád se s něčím léčí a přitom vypadá výborně. Na mě... To je jeden z nejdražších psů, jaký jsem kdy viděl. Já si myslím, že mu nesvědčí právě ty časté změny, že on by potřeboval, aby měl stabilní zázemí. Pravidelné jídlo, pravidelné hlazení, mazlení, venčení. No zatím nejhorší. Kdo to brčel? Ten. Váš. Ten. Ano, ten je ano, hodně ano. Rozhozený nervový. Je, určitě. On mě nemá rád. On vás nemá rád? Ne, on mě nesnáší. Ale já ho miluju. A jak to víte, že vás nemá rád? No občas chce kousnout, občas po mě vystartuje. A vy jste teďko takhle spolu po to období toho léčení, jako nebo co? Vydáme se často, ano, vydáme se často. No ne, protože... jak dlouho jste třeba spolu, jako... Jak myslíte, jak dlouho je v péči? Já nevím, rok a půl asi. No ne, ale jak dlouho, no ne, tak když říkáte, dobře, že vás nemá rád, tak mě tak zajímá, kolik času s váma musí strávit chudák. Tak zhruba jednou, dvakrát týdně, půl hodinky. No takhle, on si ráno půl hodinky a já... No a ten pes je vyloženě rozhozený, ale... Je. No vy máte pocit, že se to nějak zlepšilo za tu dobu? Trochu jo. Tak 15%. To bylo ještě horší? Bylo velmi, velmi. Už mě trošku strávil, už pochopil, že si nenechám nic líbit a že prostě bude po mně. Dobře, když na mě zavrčí třeba moje doga, je tak třeba co? Vyhodnotit proč, jestli si ji šlápnete, no třeba na ocas, nebo oni zakopnete, tak ona vás zavrčí, ne, to je jasný, ona v právu. Třeba znáte to se říká, že doga se obrátí proti pánovi někdy při špatný výchově nebo co, ano? Tak to se dá pak ještě psychologicky jako narovnat nebo spravit? Dá, určitě ano. Jako, čím je mladší to zvíře, tím je samozřejmě no já vím, ale co s ní budu dělat, budu s ní hovořit jako nebo co? Je potřeba ji šetřit, jestli třeba například nemá nemocnou štítnou žlázu. Dobře, třeba bude zdravá, je to jenom psychická věc. Ano. Tak jako co s ní pak budu dělat? Že bych s ním po čtyřech les pobytě a říkal, ne, budeme kamarádi. Ne. Já myslím, že nejcennější v takových situacích je i hned trest a nejcennější trest. No ne, tak ona, když na mě bude vrčet droga, tak já jí moc trestat nemůžu, že? Můžete jí trestat. No můžu, ale končím. Já myslím si. A co takový stočený noviny a dostat po zadku? Ty doze? Ano, ale určitě. Ale je to jedno, tato nesnese mě napadne a roste na mě hrdlo, že? Tam mě najdou s těma novinama. Ve chvíli, kdy na vás takhle agresivní doga půjde, tak se otočíte zády a stuhnete jako chameleon. A nestane se vůbec nic. Otočím se zády? No to stuhnutí mě půjde dobře. Ano, ale musíte být už zády. Nesmíte stuhnout čelem k ní. U zády. A když se cítím teplo, tak mě žere. Tak už je něco špatně potom. Čili jsem blbě stuhnul. Pomalu jste se otočil. To chce rychle se otočit a rychle stuhnout. No tak dobře, ale vím, že jí mám za zádama, že? Čekám, co bude. No nic nebude. No a když bude, tak už nic neudělám, že jo? Řeknu, tak ten doktor kecal. Ano, tak to je ono. Alexandr Skácel. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na kanálu Buď tady divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.